Ahoj, já jsem DJ Lafayette. A já jsem DJ Brian. Před 10 lety se o nás dvou říkalo, že jsme nejvíc sexy DJové v Čechách. My jsme zráli jako víno a až teď pro vás budeme pořádat každou středu party ve Van Clubu. Pro vás, myslíme Red samozřejmě, Lips Wednesdays, každou středu pro ve Van holky Clubu. Hlavně. Přesně tak, mejdan určený pro holky, pro koho taky jinýho, máme vás rádi, rádi vás vidíme, rádi pro vás hrajeme. Takže každou středu ve Van Clubu, buď to DJ Brian nebo DJ Lafayette, budeme se střídat. Jo, tady kartička důležitá, bude to kartička plná výhod, jo. Rozdávat ji budeme teda my s Honzou. Ok, jak víte, žádná kartička není úplně zadarmo, to platí i o této kartičce, ale my vám ji samozřejmě rádi dáme. Takže se za náma stavte, začínáme 7. září. Nebude hrát Honza, teda říkej mi Brian. Říkej mi Brian. Ve Van Clubu a prostě doražte na super mejdan. Je to mejdan určený pro vás, uděláme pro vás jen to nejlepší. Budeme se těšit. Ahoj. Čau.